Čau, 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 zdraví vás moc CZ a vítám vás u mého prvního dílu na serveru Šťastné a fenoménské. Co tady s Shagim? Ahoj. Tak, a můžeme začít. Tak pojď na spawn. No, spawn. Tak pojď tady, ne, počkej. Takže normální svět. Tady normální svět. Tak pojď na prešuplej. Tak, a zase na prešuplej. A tak. Jsi tam? Jo. Jsi tam? Nevidím tě. A? Druhá chybička? Já už tě vidím. Block hunt? Tak půjdem. Pojď na warp les. Jsi na warp les? Jsi tam? Jo. Dobrý, tak pojď. Tady jsem nahoře. Tady jsem, za tebou. Tady skáču. Já tě vidím. A já spadl. Ale já jsem si zapomněl zase zapnout stopky. Tak pojďme na stromy. Jinak máme. Jdu na dřevo. Kámo, já jdu na dřevo, jo? Ty jdi už hledat nějaké místo na dům. Já se vždycky za tebou portnu. Počkej, já ti nerozumím. Hej, víš, co se mi na těchto lesích líbí? Co? Víš, co se mi na těchto lesích líbí? No. Že můžeš chodit po stromech. Po těch listích. Už. Hej, jak to vidí dřevo? Co? Beru. Ber prostě všechno, co je cenné. Hlavně ber dřevo. A jednak tohle je na verzi 1.7.2. Jo, 1.7.2 tohle. Server budete mít když tak v popisku videa. Doufám. No, doufáš. Jestli nezapomenu tam dát to adminu. Že jo. Beru nějakou houbu. Já ber houby. Ber prostě všechno, co je cenné. Tak mělo být 40 dřeva stačit, jo? Takového jako surového. Jo? Já jdu hledat nějaké jídlo. Schválně si tady není třeba. Nejde. Já začnu hledat už místo na dům, jo? Jo. Hej, já našel end portal! Hej, Já se na chvíli vrátím, počkejte chvíli. a tady, já se tady zatím vyřídím už 4 lidem. Může vyřídit dobře. Hej, já normálně našel end portal. No to jsi dobrý. Jež podávám pod sebe dřevo, místo hlíny. A je zapnutý. A to? Hej, portni se na mě. Lomeno TP a CZ. Nebo LP, nevím přesně. Jo, LP. Yes. Podívej se. Vidíš? Dobrý, co? Jdeme tam? Já mám 3 srdíčka. Ne, to šlem. Zašlem na to, tady si dáme Jo. set. Já si tady dám set a půjdeme dál, jo? Pojď. Ale já mám 2,5 srdíčka.
Hej, pojď dolů. No. Hej, kámo, já mám napad. Pojď dolů, ať něco řeknu. No, pojď dolů. Já jsem tu. Kde tu jsem? Jsi skočil do endu, že jo? Jo. Já jsem ti říkal skoč dolů jako ne do endu. Pojď se na mě. Ne, počkej, jsme si tu dům. Jo, to byl dobrý nápad. To je dobrý nápad, kámo. Tak je pojď sem. Počkej, už lezu. Počkej, já stejně hraju s nogama. Jo, tady. Hej! Už za tebou, jsem u tebe. Tady seš, čus. Bacha? Tady máš nějaké dřevo. Ne. Hele, no, tady máš všechny moje věci a já ti potom, a já se za tebou portu, jo? Ber to všechno. Hej, ber to všechno. Tak. Naschle. Ahoj. Jedna rána už je po mně. A 6. Jestli jste to slyšeli, tak to byla moje ségra. Tohle viděl jsi někdy v endu slepici? Ne. Tak tady já tady vidím. Ale nevím, jak jsem o tebe dostal. Jo, tady. A. Už se portuju. Já mám gay. Dobrý, tak házej. Měl jsem dřevo a nástroje. Sekera, krumpáč, lopata, meč. A dřevo. Víc nedám. Protože už ani víc nechci. A budeme mít společnou trůnu, ne? Jo, já už to dělám. Dřevo. Hele, jenom se chci zeptat, když nám někdo napíše, jako třeba, že si s náma chce zahrát, přijmeme to? No tak, jestli to bude někdo třeba, já dám do popisku svůj Skype a já si vás budu postupně přidávat. A pak Tak my spolu domluvíme a... A jestli s váma půjdeme nebo nepůjdeme. Tak, máš povolenou Česku. Hele, to je hustý prase, pojď nahoru, pojď sem. Pojď to rozšiřuj. Počkej. Já pro něj jdu. Hej, podívej se na mě, co mám. Mám nějaké žrádlo, chceš? Tady je i kráva. Hej, chceš nějaké žrádlo? Ne. Chceš nějaké žrádlo? Jako pochodu. Ale co když už tady někdo bydlí? Ne, asi ne. Pojď sem, musíš nahoru, honem. Počkej, já už se za tomu koupu. To tady musel už být jako kdyby rozděl. No, co? Koukej. Jaj, Enter portál. Dělej. Partnice. Aha. Už je po tobě, co? Tak já jdu na něj. Na něj! Já se nebojím. Jo, ale já takhle jo, tak mě pojď. Já vím, že tak Pojďme se. je pojď. Hej, mám enderperlu. Hej, pojď mě. Já už pamatuju, hned to bude. Yes. Ale taky moje věci. Nebo já něco vykraftím. Nevidím. Hej, chce něco? Já už to vidím. Pojď sem, já ti něco dám. Já už to vidím. Ne, pojď sem, já ti chci něco dát. Já už tam lezu. Tam.   「はい、ポイントなさいましたで、サイドホーム。
Sedháme. Inteligent. Tam tohle Ježiši, lidi, nevolejte mi, když já natáčím. Tak chceš něco? Ne, Tady něco máš. to vypadá hrozně. Hej, podívej se, co ti dávám. Já jenom to dokutám. Podívej se, vem si to. Moje! Už ti to nedám. Nevadí, já už nechci, já mám ještě dva sety celé. Počkej. Děj se, tady mám ještě jeden set. Děj se, hele. Já tady jenom něco uklidím. Tak dělej, vízej. Děj se. Jeden set a druhý set. Vidíš to? Jo. Tak já si to beru. Hej, Hej, tady mám... Což já uděláme? Tam ten portál. Ale kámo, já bych už to dneska ukončil, jo? Nebo já bych to musel zase, jako kdyby, screenovat a tak zase. Jako video. Co? Video. Takže, hele, už se rozloučíme, jo? Jo, takže my se sama loučíme. A uvidíme se u dalšího dílu, takže čau.